Máme 19 hodin a já volám pana Petra Hampla. Zdravím, dobrý den, pane Kapale, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Já vás slyším, ale Já vás slyším taky dobře, pane doktore, takže vítejte u nás počase na Svobodném rádiu ve studiu Beta. Ještě jednou přeji dobrý večer. Dobrý večer, taky děkuji za pozvání. Nebudeme chodit dlouho kolem horké kaše. Mě by zajímal váš názor na, v první řadě na tu šaškárnu 17-hodinovou ve sněmovně při hlasování o důvěře nebo nedůvěře vládě. Jak jste to sledoval vy jako sociolog a jako politický komentátor, pane Hample? Já jsem to absolutně nesledoval a řeknu vám, proč jsem to nesledoval. Protože před tou schůzí, na začátku těch 17 hodin, bylo řečeno, kdo jak bude hlasovat a na konci tak přesně hlasoval. To znamená, že těch 17 hodin bylo stráveno úplně zbytečnou činností, ale úplně zbytečnou. Kdyby to kterýkoliv soukromník chtěl někomu naúčtovat, 17 hodin zbytečné činnosti nedostane ani korunu. Kterým tady naši poslanci mají tu možnost hodiny a hodiny mluvit o ničem, bez jakéhokoliv významu, a pak ještě si psát na twitterové účty, že tvrdě pracují pro národ. Je to úplně absurdní. Takže snad jedině dobré, že během těch 17 hodin neškodili nikomu jinému, protože se zabavili sami mezi sebou. Nic jiného. Ano, oni se tam hlavně prezentovali, protože já, jestli se nemýlím, já jsem to nesledoval, ale jestli se nemýlím, tak to bylo přímým přenesu někde, takže oni se tam vždycky rádi předvádějí. Ale ano, takže to byla taková propaganda za státní peníze. Přesně tak. Další věc, bylo nám teda aspoň mně, já si myslím, že i vám bylo dopředu jasné, že jakmile sociální demokracie hlavně vyhrožovala, že je odvolají, tak jim bylo muselo být naprosto jasné, že oni budou nakonec v té vládě, protože kdyby tu vládu potopili, no tak by to byla jejich labutí píseň. Oni už by se v těch eventuálních předčasných volbách do té sněmovny asi nedostali. Vycházím z výsledků do voleb, z voleb do Europarlamentu. Já s tím souhlasím. To znamená, že sociální demokraté šli do nějaké akce, o které věděli, že ji nakonec musí prohrát. Věděli, že vyhrožují něčím, co ze žádných okolností nemůžou splnit. Možná, že i kdyby vedení nakonec se rozhodlo, že z té vlády vystoupí, tak nevěřím, že by jich poslanci hlasovali proti vládě a tím by se připravili o poslanecké platy. Takže zase je to tak, jako sociální demokracie v posledních letech zase udělala ostudu, zase to byl debakl, tak jako ve všem. Přitom je zajímavé to pozorovat, že oni se pořád v sociální demokracii nabízejí takové cestičky záchraně. Ta strana, kdyby o to vedení stálo, tak by se znovu mohla stát nějakou velikou stranou, významnou stranou, a ona jednu tu příležitost za druhou zahazuje. Teď tady mohla podpořit ministra Staňka v jeho sporu s těmi ujetými umělci a mohla si na tom získat značnou popularitu. Naopak Staňka úplně potopila. Předtím tady bylo, že to znásilnění tím německým migrantem nebo teda africkým migrantem, který přišel z Německa, kdy to byla tak úžasná příležitost pro pana ministra Hamáčka, kdy byl někdo aspoň trochu slušný a trochu statečný na jeho místě, mohl pronést projev, mohl začít dělat nějaká razantní bezpečnostní opatření. Já myslím, že lidé by ho podpořili. Za 2-3 měsíce by národ stál za ním a jejich preference zase mohly někam růst. Ale ti lidé už jsou tak unilí, tak zbabělí, tak neschopní cokoliv udělat, že jenom vrší chybu za chybou a je to vlastně, já bych řekl, že je skoro trápení to sledovat. Pane doktore, ještě jiná věc. Nejenom, že minister Hamáček, ministr vnitra, já se nejdřív vrátím k tomu ministru Staňkovi, pak se dostaneme k tomu Lukavci, k tomu znásilnění v té obci. Ministr Hamáček, podle mého názoru, když mu jeho kolega Staněk oznámil, že podal trestní oznámení jak na pana Fajta, tak na toho ředitele toho Olomouckého muzea, tak já jsem čekal, že protože v počátku, když začala ta kulturní fronta řvát jako protržená, tak on ho jeden den podpořil. On řekl, že má jeho důvěru a druhý den ho odvolal. Tak na míst, co byste říkal, neměl on raději oslovit policejního prezidenta s tím,
aby maximálně urychlil to vyšetřování těchto podaných trestních oznámení, když se jednalo o rozkrádání veřejných prostředků, de facto? No, takhle. Já myslím, že tady samozřejmě já nevidím do hlavy pana Hamáčka, ale podle toho, co o něm víme, si myslím, že můžeme o jeho přemýšlení a o jeho jednání něco usuzovat. A sice, že ten pán je úplně extrémně zbabělý. Takže já věřím, že on v té chvíli, kdy říkal, že ministra Staňka podrží, že to myslel vážně. Opravdu ho chtěl podržet. Ale potom byl druhý den, on se podíval do novin, viděl tam negativní titulky, viděl negativní články někde na webech a tak se vyděsil, že spanikazil a všechno rozbil. Kdyby to policejní prezident opravdu došetřil a kdyby se ukázalo, že tam k té obrovské rozkrádce došlo, a ono k ní došlo, to v podstatě dneska všichni vědí, tam není vůbec co řešit. Takže co by se tedy stalo? Umělci by dál stávali za ředitelem Národní galerie, protože sami se na tom rozkrádání taky podílejí. To znamená, že všichni by byli dál proti Staňkovi a pan Hamáček, který se sedl, by byl ve stejně špatné pozici. Za sebe o něm byly negativní články a to on nedokáže snést. Takže co má chudák dělat? Prostě ustoupil tlaku. No ale to byl tlak jenom nějaké té, jak oni si říkají, že to je elita národa a přitom se jim jednalo jenom o jednu věc a to jsou ty jejich dotace, které nejsou zrovna vždycky košer. Co říkáte na pana prezidenta Zemana, který se brání přijmout demisi pana ministra Staňka a řekl, že on má času dost, že počká si na to, jak dopadne to trestní oznámení, to vyšetřování. Moje otázka zní, pane doktore, já jsem se koukal do ústavy a tam jsem nikde neviděl článek okamžitě nebo neprodleně, jo, slova. Že jenom tam je, že prezident na návrh premiéra odvolává a jmenuje ministry. Jak to vidíte vy, to, co mu dávají teď za vinu? Že pan senátor Láska to rozšířil, to jeho, tu jeho žalobu o další bod nedodržování ústavy. Jak to vidíte vy? No víte, tady je problém v tom, že pan senátor Láska a jeho kolegové ze senátu nejsou demokraté. To znamená, jejich představa o státě je taková, že stát je řízen nějakou nadnárodní neziskovkou nebo nějakým byrokratickým aparátem a ti všichni lidé, kteří jsou byť nějak voleni ve volbách, v podstatě mechanicky dělají nějaké úkony, které dostávají za úkol. On si vůbec nedokáže představit tu situaci, že by něco mohli rozhodnout ty lidé, že by mohli někoho zvolit, ten někdo by je mohl zastupovat, že v tom mohli hrát roli nějaké třeba zájmy lidí z určitého regionu nebo něco takového. To, co je v demokracii normální. To je ten základ toho nedorozumění. Takže pan Láska a ty ostatní senátoři, oni v podstatě protestují vůbec proti existenci demokracie. Proti tomu, aby lidé mohli být nějak zastupováni. Když připustíme, že demokratické rozhodování v České republice je ještě pořád legitimní, tak je to úplně jasné. My občané jsme si zvolili prezidenta Zemana, zvolili jsme ho k tomu, aby prosazoval naše zájmy, zvolili jsme ho k tomu, aby ty naše zájmy prosazoval nejvíce, jak to půjde, to znamená, aby napínal ty svoje pravomoce, já bych řekl, až k prasknutí, aby testoval ty okraje stále víc a víc, to jsme od něj chtěli, věděli jsme, jaký bude politický styl a on ten politický styl dodržuje, to znamená, já bych řekl, pan prezident naprosto přesně dodržuje ducha ústavy, dělá přesně to, co se od něj chce, dělá přesně to, co chtějí jeho voliči. A pak je tady nějaká skupina senátorů, kteří jsou z toho vyděšení, nejraději by dostávali nějaké příkazy odkud se ze zahraničí a ti na něj píší žaloby, že nedodržuje byrokratické procedury. Tak jako občan říkám, jsem ze svého prezidenta nadšený a tam ti lidé mě nepřekvapují. Já jsem je stejně nebo a žádnou důvěru jsem k ním neměl. To je právě neštěstí, co se týče senátu, neúčastí voleb, protože jak je teď složený senát, tak já jsem to nazval tragédií a pan senátor Doubrava mi dá za pravdu. Je to tak. Podobá záležitost. A sice to, co se tady vytvořilo, je to, že když jsou prezidentské volby nebo parlamentní volby, tak lidé hlasují v zásadě podle svého přesvědčení, podle možná trochu programů, podle toho, jak je jim sympatická ta nebo která osobnost. Prostě normálně jako ve volbách. Naopak v senátních volbách u nás, a že to platí na území celé republiky,
rozhodují místní mafie. To znamená, ten, kdo tam je v tom místě zakopaný, kdo má na své straně nějaký ten divadelní kroužek, hasiče, nějakou významnou místní firmu, kdo někomu přihrál peníze, ten je znovu zvolen. Já jako ilustraci vždycky uvádím náš okres Beroun, jmenu Praha Západ, kde před minulými volbami ten stávající senátor otiskl v novinách inzeráty celostránkové a to bylo jenom malým písmem napsáno, komu přihrál peníze, komu sehnal nějakou dotaci nebo něco takového. A opravdu to bylo, že v každé vesnici měl je někdo, kdo díky panu senátorovi se dostal ke státním penězům. A tihleti lidé ho potom velmi snadno zvolili. A když je samozřejmě senát volen tímhle způsobem, když tam jsou ti lidé takhle vybíráni, tak pak se nedivme, že tam někdo tam je. A ono tam právě tak je ta nízká volební účast. To s tím souvisí. Lidé k těm volbám nechodí, proto rozhodují ty místní mafie a kdo má nejlépe obšátnout ty místní mafie, to vůbec nesouvisí s jeho politickými názory, tak ten se stane senátorem. Takže myslím, že mnoho těch, kdo třeba podporoval, kdo nakonec třeba hodili hlas těm senátorům, kteří dnes píšou žalobu na prezidenta, ti to nedělali proto, že by od nich chtěli, aby ti senátoři dělali něco takového. Tím hodili hlas proto, že ten senátor jim někde sehnal peníze. Takže mu to hodili za odměnu. Prostě celý ten systém je špatný, senát se nepovedl, i volebně se to chová špatně, všichni vědí, že by se měl senát zrušit nebo alespoň nějak úplně strukturovat jinak, ale nikdo nemá odvahu do toho říznout. To je naše dnešní situace. Já jsem tenhle o senátu mluvil s Tomem Okamurou a Okamura říkal, že on jako se bývalý senátor, tak má zkušenosti z práce senátu a on říkal, že by vůbec nebyl proti tomu, aby se šlo švédskou cestou. Ve Švédsku měli ten samý problém, jako máme my se senátem. Hmm. A oni co udělali? Protože aby byl senát zrušen, musí si kapři vypustit rybník. No a tak těm stávajícím senátorům slíbili doživotní rentu ve výši náhrad za senátorskou práci. A senát skončil, protože ti, co tam byli, mají do konce života vystaráno. Já si myslím, že bychom mohli jít stejnou cestou. Co myslíte? Já bych byl rozhodně pro, protože v tuto chvíli senát působí opravdu obrovské škody. A prostě je hrozbou pro občanské svobody, je hrozbou pro demokracii, nedělá pro tuhle zemi nic dobrého. Takže kdybychom za ten senát jenom platili a nemuseli bychom se bát, co tam ti senátoři ještě vyvedou, určitě by to byla lepší situace. Tak teď bych se vrátil k právě, jste se zmínil o tom znásilnění tím africkým migrantem. Pokud se nepletu, tak on uvedl tři země, Libie, Nigérie, Mali, myslím, a můžete si vybrat. Ale co je podstatné? On byl v 7 hodin ten den ráno propuštěn z vězení v německých Drážďanech a ve 13 hodin znásilnil tu nešťastnou holku. Ale pane doktore, chci se zeptat jednu věc. Oni ho sem pustili nebo vyvezli proto, že on prý má mít český azylový pas, proto on byl vyhoštěn do České republiky nebo ho sem dali. A já jsem slyšel, a nemám to ověřené, protože mi to nikdo neřekne, že těhle těch azylových pasů Česká republika už vydala těmhletěm migrantům na 30 tisíc. Nevíte o tom něco víc? Já se přiznám, že o tomhletom nic nevím. Určitě to není nikde v žádné oficiální statistice. Není. To znamená, že pokud ty pasy někdo vydává, tak je vydává úplně tajně a to je, si myslím, poměrně drsná kriminální záležitost. Takže pokud si to provalí, tak někdo půjde opravdu nahodně do vězení. Tohle už není legrace. Ale já bych ještě obrátil pozornost trochu jinam a to jsou naše hranice. Protože ono, ať ti lidé mají nějaké speciální pasy nebo nemají, tak je to nakonec jedno, protože naše hranice neexistuje. A oni můžou úplně libovolně, úplně klidně procházet sem a tam a my nejen, že nemáme možnost jim zabránit ve vstupu. My se ani nedozvíme, že jsou tady. Takže dokud jsme země, která nemá hranici, tak musíme prostě počítat s tím, že není možné zajistit našim občanům bezpečí. A když už mám slovo, já bych ještě reagoval na takovou tu sluníčkářskou argumentaci, že se to děje skoro každý den a že se to děje pravidelně a podobně. Ano, Česká republika je země, kde tak jako v jiných zemích občas dochází ke znásilnění, vyšetřuje se to, ti pachatelé jsou nějak trestáni. Tak to bylo odjakživa a tak tomu asi vždycky bude. Ale takovéhle
opravdu brutální znásilnění v podstatě puberťačky, která potom skončí v nemocnici, k tomu u nás dochází naprosto výjimečně. Kdyby se taková věc stala a spáchal by i normálně Čech, tak to bude zprava týdne, bude to na prvních stránkách novin, bude to něco výjimečného. Takže když ty sluníčkáři říkají, tohle se u nás děje běžně, tak to je naprostá lež. Takové akty se u nás nedějou. Ale počítejme s tím, že budou časy a častěji, protože hned za naší hranicí, která je otevřená, žijí desetitisíce nebo spíše statisíce lidí, kteří mají chuť to dělat, kteří nemají žádné morální zábrany a kteří k nám můžou kdykoliv přijít si to udělat. Já bych jenom připomněl slova švédského prezidenta policie, který se před časem obrátil o pomoc ke švédskému obyvatelstvu a poprvé řekl k velké nelibosti švédské sociálně demokratické premiérky, že od dob té vysoké míry migrace stoupil počet znásilnění o 1600%. A tohle právě je věc, se kterou bychom měli počítat. Podívejte se, ve všech západních zemích evropských počet znásilnění migrantů jde do stovek a tisíců. Podívejme se jenom příklad na pakistánské gengy v Anglii. Tam bylo snad 10 tisíc děvčat malých od dětí takovým způsobem znásilňovaný a kradeny. A toto, pane Hample, těm našim představitelům vůbec nevadí, že toto se může dít i u nás? Já bych řekl, vadí, nevadí, ono jim to asi spíš vadí. Ale zase jsme u toho, my jsme o tom panu Hamáčkovi mluvili před chvílí, ten člověk, to je neuvěřitelná tragédie. A já myslím, že on asi osobně není rád, že k tomu znásilnění došlo, už jenom proto, že to jsou pro něj nějaké problémy, které z toho vyplývají. Ale na druhou stranu, když si představíte, že by měl něco udělat pro svoje lidi a že potom nějaká neziskovka třeba o něm napsala nějaký negativní článek, no to on by nevydržel. To by se mu podíval do novin a tam bylo napsáno třeba, že pan Hamáček je fašista nebo že je xenofob. No, kde bychom to byli? Tak to radši nechá znásilnit polovinu republiky a zabít druhou polovinu, než aby trpěl něco takového. Takhle se na ně musíme dívat. Je to vidět z toho jeho následujícího činu, protože on opět poprvé to udělal při té nešťastné události v novozélandském Christchurch v té mešitě a teď to udělal po tom znásilnění, že varoval a vyhrožoval českým uživatelům sociálních sítí, že policie bude monitorovat sociální sítě a trestat všechny, kteří budou negativně tam a předsudečně nenávistně tam psát. No, pane Hample, já si pamatuju z historie, že něco podobného tady už bylo kdysi v Německu. No, samozřejmě a konec konců ono i za komunistů to svým způsobem tady byla podobná situace. Alespoň v těch horších komunistických letech. Já myslím, že když chceme pochopit tenhle ten fenomén a zejména rychlost toho posunu, ono si všimněte, že před nějakými ještě 2-3 lety, když se stala taková nějaká věc, tak se vláda nebo ti tehdejší politici v reakci na tu záležitost snažili předstírat, že něco dělají pro bezpečnost. Oni reálně nedělali nic, ale třeba dali vojáky se samopaly a nechali je prostě pár dní se ukázat v ulicích. Aby lidé chodili po ulici a měli pocit, ano, tady ten voják s tím samopalem, tak vláda asi na nás myslí. Jo, ono to sice stejně nefungovalo, ale aspoň ta vláda si tak jako snažila něco předstírat. A teď už pan Hamáček se nesnaží ani předstírat. A ono je zatím to, že myšlení těchto politiků už je dnes tak natočené, že se v podstatě vůbec nezajímají o to, co chtějí lidé. Absolutně se nezajímají o to, co chtějí voliči. Berou to prostě, že tak jako když si zaplatili velkou reklamní kampaň, dostali na Letnou 250 tisíc nebo 200 tisíc nebo já nevím kolik, takže si zaplatí ještě větší reklamní kampaň, dostanou ty volební hlasy a když je nedostanou, tak je to jedno, protože oni osobně stejně pak budou mít někdy místa v Bruselu. Takže se absolutně přestali zajímat o svoje voliče, absolutně se přestali zajímat o české lidi a řeší jenom jednu jedinou věc, co o nich napíšou média, jak je budou vidět ty nadnárodní neziskovky a jestli náhodou někde v zahraničí o nich nebudou smýšlet špatně, protože v zahraničí na ně čekají ta nová pracovní místa. Ano, já jsem si říkal, co asi čeká na pana Hamáčka a spol,
co vlastně mají už domluvené, protože ono mu musí být po těch evropských volbách jasné, že jim tady pšenka nepokvete, tak díky tomu, co se dělá, nebo jak se chovají. Ale máme tady další případ, a to je přistávání na Lampeduze německé neziskovky, ta loď se jmenuje Sea-Watch 3 a je plave pod holandskou vlajkou. Kapitánka 31-letá Raketová. No, co říkáte této akci, že ona přes zákaz najela tou velkou lodí na policejní člun, byla zatčená, bude přistaná přes soud a německý státní televize nebo veřejnoprávní televize dneska už vybrala na její podporu mezi samotnými Němci snad 1 000 000 €. Je to já to nechápu. To byl čin normálně pokus o vraždu těch policistů na té lodi. Byla to obchod s lidmi, další trestný čin, a pirátství, protože jestli někdo neoprávněně vtrhne do přístavu, tak je to pirátství. Můžete nám, pane doktore, vysvětlit postup a myšlení těch Němců, kteří tam dali během 2-3 dnů 1 000 000 €? No, já bych řekl, že když chceme pochopit německé myšlení, to současné, že kromě těch všech věcí, které byste vyjmenoval a které jsou pravdivé, to má ještě jeden aspekt. A sice je to od druhé světové války první otevřený útok německé lodi proti italské suverenitě. Jo, italská vláda, italská policie jednoznačně řekla, nejezděte. Ano. A Němci se násilím, Němci to násilím prorazili. Tentokrát to byla jenom takzvaná neziskovkářská loď, to klidně příště může být německý křižník nebo cokoliv jiného. Němci prostě normálně zaútočili na Itálii. Teď je samozřejmě otázka, co s tím budou Italové dělat. Ale myslím, že o tohle to jde, že v Německu už je v zásadě to chápání, že je jejich národní povinností vnutit to své správné dobro celému světu a v první řadě celé Evropě a že k tomu mohou používat sílu. Takže zatím nebombardují, ono naštěstí zatím to německá armáda není v tak dobrém stavu, ale je to příznak toho, že postupují násilně, že budou postupovat násilně, že se nezastaví u ničeho a že jim to nevadí. Jo, ten akt, že oni tady téměř zabili 3 Italy, je jim to jedno, protože prostě Italové jsou úplně nepřátelé. My jako Češi bychom měli s tímhle tím taky počítat. A jestliže vláda si na tuhle tu situaci nezačne připravovat, na to, že tady bude přibývat násilných incidentů nejen ze strany migrantů, ale přímo ze strany německé antify a podporované německými úřady, no tak potom můžeme mít dopadnou obsazení jako nějaký protektorát. Měli bychom to rychle řešit. Ano, ono se to k tomu už ale směřuje mírovými kroky. Podívejme se na naprosto pro mě nepochopitelný rozsudek toho mladého hradecko-králového nebo králové hradeckého soudce, zase mě vypadávají jména, v té kauze Walderode. Vždyť to je přece výsměch všem lidem, kteří bojovali za druhé světové války proti Němcům a položili za naši vlast životy. Protože ten člověk byl mezi ní. Já jsem četl, že dokonce on doporučil jako názorný a odstrašující případ lidice právě v uniformě SS ve Walderode. A oni teď dostanou oproti Benešovým dekretům, konkrétně malému dekretu, klasický nacisti dostanou 3,5 miliardový majetek, včetně nádherného udržovaného zámku Hrubý Rohozec. Pane doktore, co na tohle to říkáte? No, já upozorňuji, že ono nejde jenom o to, že oni teď dostanou ten majetek. On jde také o to, že oni ten majetek, jak je známe, okamžitě začnou používat proti České republice. Takže můžeme být jistí, že z části toho majetku se okamžitě začnou platit advokáti, podávající žaloby proti České republice, že to půjde na podporu těch nejodpornějších multikulturních projektů, na nějaké vymývání mozku ve školách a na tyhle ty všechny věci. To znamená, my jim dáváme peníze, aby oni ty peníze použili proti nám, to je děsivé. Co se týče té nacistické minulosti a těch všech věcí, já to ještě nechci komentovat, protože se přiznám, že jsem se s tím případem neseznámil dost hluboko, znám to jenom z novinových článků a nechci mít nějaký ukvapený závěr.
Nicméně spíš bych řekl poznámku obecně k šlechtě. Když byla v roce 1918 zakládána Česká republika, nebo tehdy Československá republika, tak on Masaryk dobře rozuměl tomu, že bohatí šlechtici představují pro ten stát obrovskou hrozbu. Takže zakázal používat šlechtické tituly, vyvlastnil podstatnou část jejich pozemků, rozdal to drobným rolníkům a vyloženě dával pozor na to, aby šlechta nemohla znovu získat politickou moc. A já jsem se třeba po revoluci v roce 89 také nechal tak jako ostatní strhnout, že s tou šlechtou by vlastně mohla být nějaká domluva, že budou třeba nějak pozitivní pro Českou republiku, a ukazuje se, že to byla iluze. Jsou to opravdu naši nepřátelé, dělají všechno pro to, aby to tady zničili, aby vůbec zlikvidovali tenhle národ. A myslím si, že je zapotřebí celou tu věc prostě řešit komplexně. To znamená začít vůbec diskutovat o paušálním vyvlastnění všech velkých šlechtických majetků, samozřejmě vlastnění bez náhrady, znovu zakázat to používání šlechtických titulů, prostě navázat na tu práci, kterou udělal Masaryk. Protože on dobře věděl, proč to dělá a teď jasně, že měl pravdu. Tak pokud já mám informace, tak se přichystá nebo chystá se ze strany SPD stížnost na tento rozsudek pro porušení zákona k ústavnímu soudu. A já nevím, budu se ptát až příští týden Tomia, jak jsou daleko s touto přípravou té ústavní žaloby, ale budu velice zvědav na to, jak rozhodne ústavní soud. No, já se obávám to, že dokonce, že to není celé, protože oni potom stejně můžou jít tak daleko, že se odvolají k Evropskému soudu pro lidská práva, což je soud, který je extrémně stranický, už ani se nesnaží předstírat nějakou objektivitu a jako na běžícím pásce vynáší extrémně nespravedlivé rozsudky právě proti malým středoevropským zemím. Takže nakonec tam stejně skončí a stejně s nic nenaděláme. Já se obávám, že prostě jsou jenom dvě možnosti, buď to si necháme tu zemi ukrást, ano, budeme muset najít vládu, která proti něm se odváží něco podniknout i za cenu toho, že ten bude v souladu s těmi všemi pakty a velkými zákony a tak. Víte, proto Evropská unie, to víme, všichni nemá ráda, a především pan Juncker a Evropská komise, nemá ráda Viktora Orbána, protože ten nedbá na různé sankce a vzkazuje do Evropy nebo do Bruselu, že si o své zemi budou rozhodovat Maďaři sami. A já se jenom doufám, že bychom mohli někdy mít takového premiéra, který by dělal to též. Zatím máme premiéra, který, když sestavoval prasně vládu, tak už se téměř dohodl s SPD, pak stačil jeden telefonát od Angely Merkelové a sám to přiznal. A musel udělat koalici s nenáviděnými ČSSD, on je nemá rád. Ale musel, protože jinak by mohl mít problémy s financováním z německých a anglických bank svého projektu té fabriky na ta umělá hnojiva. Takže takhle se to má s naším premiérem. No, co na to říct? No, snad je to, že momentálně žádného lepšího nemáme. Tak jakoby se začne rýsovat nějaký lepší, já bych Tomia také raději viděl jako premiéra než pana Babiše. Ale prostě ten volební výsledek takový není. Momentálně se v té české politice nerýsuje nikdo, kdo by mohl pana Babiše nahradit. No není, ano. Protože bude muset i se všemi jeho nedokonalostmi a tou zbabělostí a tím vším ostatním to si nějak vydržet. Na druhou stranu jsem velice dobře kvitoval, že odmítl podepsat Evropský pakt o klimatologický pakt, který by ve své podstatě tím podpisem, on to odmítl podepsat. Ano, ano. Znamenal, že do roku, a teďka mě opravte, jestli se mylím, asi do roku 2050, že by Česká republika v rámci tohoto paktu musela odstavit obě dvě jaderné elektrárny a přejít na co největší míru obnovitelných zdrojů. To znamená na soláry a na větrníky. A on to odmítl podepsat. Možná i proto z Bruselu přišel příkaz milionům chvílek a byli proti němu ty ohromné demonstrace. Myslíte si, že to má souvislost? Popravdě řečeno, já nevím, jestli to má souvislost. Já bych zase tomu klimatickému paktu, jako nemyslím si, že by zrovna třeba ti lidé kolem Soroše nebo v Bruselu měli tolik trvat zrovna trvat tolik na tom klimatickém paktu. Ono obecně se zdá, že pan Babiš se v posledním roce trochu vymkl z rukou těm, já nechci říkat řídícím orgánům, ale těm nadnárodním strukturám, se kterým byl předtím spojený. Mm-hmm. Ona to
je to ten klimatický pakt. Mimochodem, ten klimatický pakt, pokud by byl podepsán, tak by nám způsobil více než 100násobnou škodu proti tomu, jaké jsou všechny dotace, které dostává Agrofert. To znamená, že já jako občan říkám, pokud mám jednoho premiéra, který si bere ze státního dotace nespravedlivě, ale nepodepíše klimatický pakt, a proti tomu bych měl premiéra naprosto poctivého, který by ten klimatický pakt podepsal, no tak radši chci toho Babiše. Protože je to pro mě jako pro občana výhodnější. Jednoznačně. Ale ono jde i třeba o Istanbulskou úmluvu. Že, taky víte, to je katastrofální záležitost. Je. A vypadá to, že pan premiér Babiš to nechal spadnout pod stůl. Že tato vláda už to neratifikuje nebo nedoporučí k ratifikaci parlamentu. Smlouva o migraci nebyla podepsána. To znamená, jakkoliv pořád můžu říct, že jsem jako občan nespokojený, tak jako nějaké dobré záblesky se tam objevují. A ono je pochopitelné, že v téhleté situaci, kdy on se tak jako začíná vymykat, začíná se trochu chovat po svém, tak že to samozřejmě vede k tomu, že ty různé nátlakové skupiny, které jsou nakonec stejně finančně všechny nějak spojeny s tím panem Sorosem, tak že si ho všímají jako svého cíle. Ale ono si všimněme, to není jen u Babišovi, protože k tomu stejnému pokusu o puč došlo v Polsku, v Maďarsku, na Slovensku tam se povedl a v mnoha dalších zemích. Takže oni to berou jako na běžícím páse jedna země za druhou a Česká republika prostě jenom přišla na řadu, nic jiného. Jenomže oni teďka v poslední době se snažili, teď poslední, co se jim povedlo, tak to bylo Slovensko, že jo? Ano. Ale potom to zkoušeli u nás několikrát, zkoušeli tu barevnou revoluci v Moldavsku, zkoušeli v Gruzii a ani u nás, ani v Moldavsku, ani v Gruzii se jim nepovedla. Tam nakonec to zůstalo. Se Ukrajina, mezi tím myslím, že Makedonie se taky povedla, takže oni nemají zase tu úspěšnost úplně nulovou. Jo? Sem tam někde jim to vyjde. Sem tam někde jim to vyjde, ano. Je to tak, ale tady konkrétně v těch třech případech, těch třech zemích jim to nevyšlo. A u nás jim to pravděpodobně nevyjde proto, protože máme vynikajícího prezidenta, se kterým můžu třeba v nějakých věcech nesouhlasit, ale je to statečný člověk, kterému záleží na svobodě téhle země, kterému záleží na nějakých ústavních principech a je ochotný za ně bojovat. Takže proto je to tak těžké pro ně. Je, proto také proti panu prezidentovi jsou od samého začátku první kampaně. Jsou proti němu tvrdé boje, protože on byl... Víte, oni si tady vyrobili prezidenta Havla. Sám se Šereš se přiznal, že to byla jeho práce. Vyrobili si teď v poslední době prezidentku Čaputovou na Slovensku, kterou předtím vůbec nikdo neznal, a vyrobili si původně prezidenta Schwarzenberga, potom Drahoše a pickuzu do vazu ti pitomí Češi si tam pořád volí toho sedláckého Zemana. Ty musí být, pane doktore, na mrtvici. Já si myslím, že jsou, že oni už teď vnímají, že udělají fatální chybu, když připustili přímo prezidentskou volbu. A že už vlastně nemají, jak to zvrátit. Ale už jsem slyšel několik hlasů ze sněmovny, že prezidentská volba byla omyl, přímá volba, a že by bylo dobré ji zrušit a zase ji dát těm jediným moudrým, a to je poslancům a senátorům. Já doufám, že se k tomu nedostanou ty, co to chtějí. Já se obávám, že to je příliš komplikované a že v tuto chvíli to nemají do sil. Ale to, že by to chtěli, je úplně jasné. Stejně jako se mi zdá, že je jasné, že pokud by ti milion chvilkaři opravdu prorazili, nebo opravdu jako zvítězili, takže tam brzy objeví požadavek nějakého kooptování poslanců, nebo jak se to tehdy jmenovalo. Ano, to znamená, ano. Že poslanci už nebudou voleni, ale budou jmenováni v nějakém revolučním výboru. To samé se začne týkat starostů a podobně. To znamená, že bychom se zase vrátili do takového fašistického režimu, kdy centrála, kdy prostě nejsou žádné volby a žádná demokracie. Ten tlak tam jde úplně jednoznačně. Já věřím, že ten milion chvílek nezvítězí a hlavně všichni lidé, kteří tam byli nebo kteří jim fandí, by si měli uvědomit, že ti, kdo to svolávají, takže jsou jenom loutky a že tím, že jim posílají peníze, takže jim jenom umožňují bohatý a krásný, lehký život na úkor těch, kteří si utrhnou od úst a poslou jim ty peníze, protože ty peníze na pořádání těch demonstrací, ty nejdou z těch jejich příspěvků, ty chodí ze zahraničí. Takže co na to říkáte, že si pan Minář, pan Rola, ještě jeden, dávají z těch peněz
plat a odmítli říct kolik. No, já si myslím, jako, že to, že jsou z toho placeni, když tedy prostě, že jo, dělají tu práci na plný úvazek, to je asi nějak pochopitelné, navíc čím oni se mají živit, když nic neumí, že jo, chudáci, takže tam, co mají dělat. Ale to je jako jenom část toho. Druhá věc je to, že jestliže někdo žije z příspěvků, tak je taková základní lidská slušnost, že jeho plat by měl být zveřejněn. Jo, prostě to, že ty neziskovky vůbec prostě často tají, kolik platí za ty plat, kolik dávají na ty různé odměny, kolik dávají svým právníkům, jak jsou vysoké ty platy. Pak jsem od Šimona Pánka někde v rozhlase slyšel, že by měl být normální, aby jeho jako nejlepší lidé dostávali plat 250 tisíc měsíčně, ale že jim musí dávat o něco málo méně, tak já nevím, o kolik málo méně jim dává, ale jo, prostě tohle je naprostá nehoráznost. Je to nehoráznost, ano. Ale co se týče těch peněz, myslím, že ty peníze, které tam lidé posílají, že to fakticky to nejsou ty peníze, kterých se to organizuje. To má jenom takový jako krycí význam. Ano. Tedy tam šly nějaké peníze a tím pádem se mohly přesouvat ty velké peníze z toho Člověka v tísni, z Open Society Fund, možná z Aspenu a z těch velkých organizací, které to fakticky celé řídí a se kterými je to i personálně propojeno. A já i připomenu, ono něco podobného bylo v Americe, když měl Obama první kampaň. Tak Barack Obama tehdy tvrdil, že má tu kampaň financovanou z drobných dárců, takových těch, co pušujou 5, 50, 20 dolarů přes internet. A potom se samozřejmě ukázalo, že tam byly masivní příspěvky amerických bank a korporací. A že tohle to tam byl jen takový jako krycí manévr, aby mohl mluvit o tom, že má podporu veřejnosti. Já myslím, že tohle je stejné. Já si to myslím taky. Protože ty, abych věřil, že ta demonstrace na Václaváku stála 500 tisíc a na letné, ta nestála rozhodně 500 tisíc. A jedna letné 1,5 milionu, tak to je nesmysl, že? Ano, to je absolutní nesmysl. To je jako ten, ty piráti, jak dostali 90% slevu na volební kampaň. Jo, tak to je něco takového. Další taková věc, která se v poslední době dost řešila, tak to bylo ten, my jsme byli na Prahu, aspoň já jsem tak cítil na Prahu války, když prezident Trump dal rozkaz bombardérům vylítnout z letadlových lodí, kteří jsou proto kvůli tomu důvodu v tom Perském zálivu nebo v Ománském zálivu, přesně řečeno, a odvolali za 10 minut. Co říkáte vůbec, pane doktore, na jednání a chování prezidenta Trumpa? Já si myslím, že Trump dělá, co může, že to je určitě nejlepší prezident od doby Ronalda Reagana. Druhá věc je, že on musí opravdu o každou věc bojovat. Je tam, jak v Bílém domě, tak v té celé americké politice vystaven extrémně nepřátelskému prostředí. Podle mě už zabránil několika pokusům rozpoutat válku, který tam ti neokoni chtěli udělat a na kterou tlačili americké zbrojovky. Takže tentokrát to zase vyšlo. Nepodařilo se válku rozpoutat. Prezident Trump konec konců ani nemá jinou možnost než tak dělat, protože on vlastně i ty svoje prezidentské volby vyhrál na základě slibu, že se už přestane plíst do cizích záležitostí. Protože Američané nechtějí válčit. Američané nechtějí žádnou válku v Sýrii a v Afganistánu a nechtějí válčit s Iránem, ani se Severní Koreou, ani s nikým jiným, ani s Venezuelou. Američani chtějí řešit svoje americké záležitosti. A Trump je první prezident, který jim to slíbil, a teď se to nějak snaží dodržet. Je vidět, že to je pro něj velice těžké, protože ten tlak na to, aby Amerika byla vyhnána do dalších válek, ten tlak je tam obrovský. Je tam obrovský. To je, právě já tady měl vojáka, bývalého důstojníka vysokého, který říkal, že Trump ty neokony a ten Deep State před tou válkou brzdí tak, až se mu čoují od podpadku. Tak jo, to je hezky řečeno, ano. Moc hezky. Tak další téma. Já jsem se nedávno setkal s takovým tématem, jestli pak, se mě ptali někdo, jestli pak už jste se zabývali v rádiu, kdo by mohl, až skončí prezidentovi Zemanovi druhý volební období, kdo by mohl přijít na jeho místo. A já jsem přemýšlel, dokonce jsem se s přáteli o tom bavil. A pane Hample, já se vám musím přiznat, ano, že já tady vidím jenom jednu osobnost,
která by mohla tuto náročnou funkci vykonávat. Jinak jsem nepřišel vůbec na nikoho. Jak vidíte vy následnictví prezidenta Zemana? Protože to bude těžké mít ten člověk po prezidentu Zemanovi, který byl opravdu národovecký. Já se přiznám, že tady taky vidím jenom jednu jedinou osobnost v téhle zemi. A podle mého názoru je tou jednou jedinou osobností Václav Klaus starší. A to bez ohledu na to, že někdo může mít nějaký názor na to, co se třeba udělalo špatně v 90. letech, nebo že se něco nemělo podepsat. Prostě v tuto chvíli, jak jsou věci nastaveny, jaká je kdo osobnost, jak kdo dokáže jasně mluvit, jak kdo dokáže řídit kampaň, strhnout voliče, vychází mi to tady, že tu není nikdo, kdo by s ním dokázal držet krok. Já mám teda na mysli jiné jméno, ale zeptám se vás. Zkuste. Víte, já jsem říkal, když jsem potom přemýšlel, tak jsem říkal, podívejte se, kdo oslovil bez velké finanční kampaně největší počet lidí v evropských volbách. Chlap. Charismatický chlap, generál Plaško. Jasně. Já už jsem tenhle názor taky jsem na ně narazil. Na druhou stranu, rozumíte, generál Blaško ještě nikdy nebyl v takové kampani, kde to jede na jednoho. Vlastně byl v senátní kampani a tam mu moc nevyšla. Takže já nemám pochybnosti o tom, že generál Blaško by byl dobrý prezident, kdyby se prezidentem stal. Ale řeknu, že jsem skeptický k jeho schopnosti vyhrát volby. Jo, tak jaké jsou ty nastavené podmínky. Já jsem přesvědčen o tom, on dostal, říkám, s minimální finanční podporou 47,5 tisíce preferenčních hlasů a to se zúčastnilo voleb 28% oprávněných voličů. V posledních prezidentských volbách tam bylo 66,7% voličů. Byly to zdaleka nejvíce, řekl bych, navštívované volební místnosti. Myslíte si, že po práci a prezentaci své práce v Evropském parlamentu, protože oni, ty dva poslanci SPD, dostali jasně daný úkol, tak že by nedokázal tu kampaň s patřičným samozřejmě krytím, že by ji nedokázal dotáhnout tak, jak ji dokázal do evropských voleb? No víte, já s tím mám dva problémy. První problém je ten, že ono, ať se to nezdá, pan generál Blaško je pořád ještě poměrně málo známý. My, kdo se zajímáme o politiku a zvláště o vlastenskou politiku, tak samozřejmě pro nás je to super osobnost. Ale myslím, že kdybychom prostě vyšli někam na ulici, tak zjistíme, že spousta lidí to jeho jméno opravdu ještě neslyšela. A mainstreamové média dávají veliký pozor, aby se do těch médií nedostal, aby se to jméno nestalo známým. To je pravda. Ano, to je pravda. To je tam jeden problém. A v té prezidentské kampani najednou prostě musíte oslovit 3, 5, 7 milionů lidí. Mm-hmm. Takže tam pak už není čas si to jméno budovat. Jo? Takže tohle to tam vidím jako jeden takový handicap. Samozřejmě, kdyby měl 100 milionů na kampaň, tak to překoná. Ale já se bojím, že nebude mít 100 milionů a bude mít 2 miliony a to nemusí stačit. A druhá věc, panu Blaškovi předtím dost nevyšly senátní volby. A senátní volby jsou takové, jak to vede jako jeden proti druhému. A to znamená, že mně se zdá, že on je spíše typ na ty, možná asi by byl výborný v parlamentních volbách, nebo na ty eurovolby, ale opravdu nejsem si jistý na ty prezidentské. Tam se volí jinak. Tam se volí jinak. Ale jinak souhlasím, že by to byl dobrý prezident, kdyby se prezidentem stal, to nesporně. Přesně tak, já jsem to hovořil, já jsem teďka nemyslel jako, co se týče těch technikálí voleb, já jsem hledal osobnost. Osobnost známou, protože těch osobností tady máme několik, ale ty samozřejmě nemají, zase jak říkáte, nejsou známí, nemají šanci. Buď mají špatnou stranickou příslušnost, a nebo jsou příliš staří. Bude to problém. Jak vy vidíte vůbec problém? Také to řeknu. Slyšel jsem i názor, že už si pomalu paní bývalá ředitelka energetického regulačního úřadu, paní Alena Vitásková, že už si dělá takovou, jakoby ušlapává cestičku do těch prezidentských voleb.
protože když se jí někdo kdysi ptal, jestli by o tom neuvažovala, tak ona říká, že to nevylučuje. Jak byste viděli její šance? Já se obávám, že to je stejný problém jako s tím generálem Blažkem. A sice ta paní je nesporně statečná, nesporně je kvalitní, pravděpodobně by byla dobrou nebo dokonce možná velmi dobrou prezidentkou, ale to jméno je opět bojkotováno mainstreamovými médii, dokonce občas se kolem ní vytváří takový opar, jakože snad jako by měla být nějak nepoctivá, což je samozřejmě totální nepravda, ale prostě to stejně na ní hází a jo, myslím si, že by měla velký problém to překonat. A ono podle mě takový jako dobrý indikátor je, jestli ten člověk je schopný vyhrát něco, nebo se udělat dobrý výsledek v senátních volbách. Jo, protože senátní volby se také hrajou vlastně na jedno vítězného kandidáta, takže tam trochu vidíte, jestli to je kandidát vhodný pro takovýhle druh. Takže já bych řekl, paní Vitásková to samé, prostě líbila by se mi jako prezidentka, ale nevěřím, že by to vyhrála. Víte, co se týče pana Václava Klause staršího, tak on jako prezident projevil statečnost, ale mám tam na mysli teďka to odmítání podepsání Lisabonské smlouvy, kterou podepsal opravdu jen pod nátlakem, že by ho prohlásili za nesvéprávného, to už tam bylo rozjeté, takže to byl poslední prezident, který to vůbec v Evropské unii podepsal. Ale na druhou stranu, je za ním mezi lidmi strašlivě negativní velká privatizace, kdy jsme přišli o podle ekonomů až 2 biliony korun. Známý je jeho výrok, víc takových kožených, jak to dopadlo, kolik nás okrad. To je jedna věc. A druhá věc, a řekl bych ta méně důležitá, za to však více vnímaná, a to je ta jeho nešťastná abolice, ta nešťastná ta amnestie. Myslíte si, že by měl šanci i přes tyto věci? Lidi, jak já mám reakce, tak ho moc neberou. Já s tím souhlasím, ale řeknu vám, proč si myslím, že by stejně měl velkou šanci to vyhrát. A to je proto, že zatím z těch dvou voleb, které byly prezidentské, se mi zdá, že české prezidentské volby se chovají dost podobně jako prezidentské volby ve Spojených státech. To znamená, že tam jsou nejdříve v podstatě takové ty něco jako primárky a z těch vzejde jeden kandidát kavárny a jeden kandidát takový lidový. A mám za to, že pokud to půjde dál tímhle směrem, takže nakonec lidé se skřípěním zubů to tomu Klausovi hodí, aby se nestal prezidentem nějaký svěrák nebo banga, nebo já nevím, kdo jiný by to mohl být, prostě taková nějaká, koho by to tam ta kavárna pošle, nějaký procesorošův kůň. A ono konec konců z vašich prvních volbách Miloše Zemana podpořilo mnoho lidí, kteří ho neměli rádi jako premiéra, kteří mu zazývají privatizaci bank, privatizaci OKD, spoustu dalších věcí. A stejně tam šli a hodili mu to, protože nechtěli, aby se stal prezidentem Schwarzenberg. Ano, ano, to je důležité. Něco podobného tady zafunguje taky. Ano, bude velice záležet na protikandidátovi. Ano, souhlasím s tím, že kdyby bylo finále generál Blažko proti Václavu Klausovi, takže by Václav Klaus asi nevyhrál. Ale myslím si, že spíš můžeme očekávat, že se z toho vyloupne jeden kandidát lidový, jeden kandidát kavárny. A to, co bych tak jako hlavně jako v tom chtěl říct, prezident Klaus, nebo bývalý prezident Klaus, on opravdu umí vést kampaně, umí výborně mluvit, myslím, že dokáže ovládnout debaty, má dobrou strategii a to jsou ty věci, které nakonec v těch posledních měsících si myslím, že můžou rozhodnout. Další takové jméno, které hodně tady padalo v diskuzích, tak je právě Václav Klaus mladší. Co říkáte na něho? Já jsem teď četl prognózy volebních preferencí u jeho nově vzniklé Trikolory a čekal jsem stejně jako u Blahé paměti Unie svobody, Zelených, Věcí veřejných anebo i Pirátů, že se budou předhánět. A ono mu to tam vychází na 1%. Tak co říkáte na to, že mnozí by chtěli, aby kandidoval pan Václav Klaus mladší? No, popravdě řečeno, já mám pocit, že on by byl skoro silnější kandidát na prezidenta, než jak je teď nastavena ta jeho politická strana. Ale to může mít jenom jako můj osobní názor nebo můj pocit. V každém případě
tak jak se mladý Klaus, jestli se tak můžu říct, vyprofiloval, je to významná osobnost, má jasné názory, souzní s tím, co chtějí lidé v téhle zemi. Je samozřejmě otázka, co z toho se podaří přetavit do té strany, protože o té straně v tuto chvíli je kromě názvu toho vlastně moc nevíme. Program ještě nebyl zveřejněn, je tam nějaké vedení, ale to jenom prozatímní, má se během 2 měsíců měnit, takže počkejme, až ta strana bude taková dospělejší, potom asi bude možné nějak komentovat. A možná i proto jsou ti voliči zatím takový rozpačití, že mají hodnotit stranu, o které vlastně ještě nic nevědí. Ano, on se v podstatě vůbec nějak neprofiloval, zatím já jsem nikdy nečetl ani nástřel nějakého programu, máte pravdu, ale zeptám se jinak. Myslíte si, že by voličům u pana Václava Klause mladšího nevadil jeho fyzický handicap? Já to vycházím z amerických voleb. Já si myslím, že ne. Dokonce mám za to, že když se s tím bude dobře pracovat, že z toho lze udělat určitou výhodu. A myslím si, že on je tak chytrý a tak schopný, aby to dokázal. No, uvidíme, jak se to všechno bude vyvíjet. Zatím máme ještě dost času, ale jak jsem slyšel jeden názor jednoho z našich hostí, ten čas běží jako koně splašení a je potřeba vybírat osobnosti už teď, aby se právě to, co jste říkal, ukázali veřejnosti. Já si myslím, že jestli někdo chce být nebo chce vážně pomýšlet na vítězství v příští prezidentské volbě, tak už teď musí tvrdě pracovat. Ano, musí. Musí objíždět republiku, už teď musí být neustále v médiích, protože teď se dělají ty pozice. Pokud někdo do toho vstoupí ty 2-3 měsíce před volbou, tak potom si myslím, že to jsou ty kandidáti, kteří se jednou chtějí zviditelnit během kampaně a potom se třeba stát senátory, jako to udělali někteří letos. No, hodně jich bylo. No, pane doktore, ještě jedna věc. Já jsem teď s hrůzou právě z té kauze Staněk, pan Fajt, zjistil, jsem se dočetl, že pan dnes neúspěšný kandidát na prezidenta a současný senátor, pan Drahoš, že má exkluzivní smlouvu s Národním divadlem na poradenskou činnost. Nebyly zveřejněny finanční náhrady za tuto poradenskou činnost, ale prý nejsou malé. Tak jsem přemýšlel, co asi vedlo šéfa Národního divadla k tomu, aby s panem Drahošem tuto smlouvu uzavřel. Já jsem si říkal, snad tam chystají nějaký dervišovi tance podle toho jeho videa, jinak to nevidím. Co říkáte na tohleto? No tak popravdě řečeno, jako po tom, co víme o panu Drahošovi, tak já si myslím, že je skoro lepší, aby si ty peníze bral, než aby za ty peníze a nic nedělal, než aby za ty peníze tam ještě měl nějakou performanci a musel se někde přenášet a musel jsem se na to dívat. Nicméně, já si myslím, že každý, kdo volil pana Drahoše, musel čekat, že se tyhle ty věci budou dít, protože on je známý tím, že některé jeho kroky v Akademii věd byly výrazně nestandardní, že tam byly obrovské dotace, obrovské peníze, nějak se s nimi zacházelo. Jo, prostě tohleto všechno se o panu Drahošovi vědělo ještě před prezidentskou kampaní. A věděli to také lidi, kteří ho volili do Senátu. Takže museli čekat, že opět půjde nějaké nestandardní smlouvy, nějaké kamarádské výměny informací, výměny peněz. A Národní divadlo, to je úplně jasné. Pan ředitel si za státní peníze koupil podporu v Senátu pro případ, že byl odvolán, tak teď má nějaké senátory, které si v podstatě platí a kteří se budou zastávat. Samozřejmě to je zlodějina. V každé normální zemi by ti lidé měli do vězení, jak pan Drahoš, tak z jejtého Národního divadla. Ale že my v tomhle smyslu nejsme normální země, nejen v tom, že tady je korupce asi všude na světě, ale že ta korupce je označována za správnou, ušlechtilou. Kdybyste dneska řekli nějakému sluníčkáři, že to je špína, tak se na vás vrhne, protože to se přece může a to je vznešené. To je v tom je ta naše situace hrůzo strašná. Poslední témata, která mě zajímají, vaše názory, a to je zvyšující se agresivita těch rozporuplných stran nebo odpůrců, stranických odpůrců, sluníčkáři, vlastenci. Viděli jsme to i na případu napadení pana Ladislava Jakla a mě naši posluchači z Německa tvrdí, že tam je to stále častější jev, že se to pomalu stává fenoménem,
že se neustále ti vlastenečtí politici, a to i poslanci Bundestagu za AfD, stávají terčem fyzických útoků. Pane doktore, já tvrdím, že vždycky to, co se děje v Německu, tak se k nám přelije s menším zpožděním. Domníváte se, že to napadení Ladislava Jakla, mimochodem, on je taky obviněný, mimo jiné, u toho přestupkového řízení. Oba dva jsou obvinění. Tak, že to by opravdu bylo jenom ojedinělý jev, anebo že to značí vývoj věcí budoucích? Ne, samozřejmě to nebyl ojedinělý jev. A ono se to, já jsem to i psal do nějakých novin, vlastně to, co je spíš divné, je, že se to stalo až tak pozdě. Že takový útok nebyl už někdy před rokem a před dvěma. Protože ono je to v naprosté logice té kavárny. Nejdřív byli slušní lidé, nebo slušní a poslední vlastenci byli označováni za xenofoby, rasisty, fašisty a nevím co. Potom jim byl zakázán přístup do České televize a Českého rozhlasu. Potom do všech mainstreamových médií. Potom začali být blokováni na sociálních sítích. Potom se začali zakazovat třeba pronájmy. Potom začal útočit na lidi, kteří nějak s nimi spolupracují. Pořád je to horší a horší, takže byla otázka času, kdy ti lidé přijdou i k fyzickému napadání. To, co je na tom podle mě jako takové jako hodně špatné, že nejen, že došlo k tomu fyzickému napadení, ale že snad překvapivě s výjimkou Miroslava Kalouska na té straně kavárny nikdo nevyzval k umírněnosti, ale naopak se to zlehčovalo. Lidovečí poslanci se domkud smáli v parlamentě tomu, že byl Ladislav jako napaden. Nikdo neměl chuť to řešit a ukázalo se, že když vás na ulici přepadnou a zmlátí, takže stačí, aby Bakalovy noviny vydali tři články, ve kterých napíšou, že to není pravda, nebo že se si to přepadení zasloužil a že to těm pachatelům projde. Takže ano, můžeme téměř jistě očekávat, že takové případy budou pokračovat a že budou brutálnější a brutálnější. Já to vidím i podle nás na Svobodném rádiu, protože já už jsem dostal několik výhrůžek, zatím jenom SMS-kama nebo mailama, že si na mě někde počkají a že mě zmlátějí, nebo že sem vlezou k nám a že mě zmlátějí tíhleti sluníčkáři za to, co děláme, co říkáme. Já se tomu jenom směju. Nicméně já už to zažil, co to je fyzický útok, a to už před nějakými lety, když si to bylo objednané. Ale pane doktore, to je opravdu to, co dělali SA-mani a tady na našem pohraničí, co dělali ordneři a Freikorps. Kam to jdeme? Kam to směřuje Evropa? Kam směřuje Česká republika, pro Boha? No tak to je taková spíše řečnická otázka. Já myslím, že my to víme oba stejně. Tady jde o to, že nějakým v podstatě nedopatřením tady vznikly částečně nějaké demokratické mechanismy. Lidé mají nějakou možnost, byť ne úplnou, podívat se na správě své země a některým kruhům to vadí. Hmm. To znamená, snaží se zlikvidovat ty poslední demokratické mechanismy a přeměnit tu zemi, jak Českou republiku, tak Evropu jako celek, na čistou diktaturu, kde nikdo nebude smět ani ceknout. Na čistý totalitní stát. To je to, co se tady děje. I kdybychom teď tady neřešili islám a výměnu obyvatelstva, tak je jasné, že to spěje k nastolení totalitního režimu, který nebude takový, jako byl ten husákovský socialismus, ale který byl spíš takový, jako byl ten gotvaldovský socialismus. Hmm. A já bych řekl, možná v některých aspektech ještě výrazně horší. Toho jenom součást toho, čekujeme, že to bude pokračovat. Tak dlouho, než ten systém zhroutí. Tak a ještě se dostane právě k tomu dalšímu problému, ale to až po přestávce, abychom si odpočinuli chvilku, a to je problém právě to ředění toho obyvatelstva, ale to bychom se vzali až po přestávce. Pane doktore, my si teď dáme 4 hodinky přestávku do 4 na 9 a vy, vážení přátelé, můžete ve 4 na 9 volat, SMSky už píšete, ale i volat přímo do pořadu otázky panu doktoru Hamplovi na telefon 731 720 756. Takže, pane doktore, budu se těšit za 4 hodinky opět naslyšenou. Tak jo, naslyšenou. A je po přestávce. Zakončili jsme to stylově, ortelem a defenestrací. A já znova volám pana doktora Petra Hampla. Slyšíme se?
Já vás slyším, co ve mně? Já vás taky, tak ještě jednou, pane doktore, dobrý večer. Tak, a než dáme prostor našim posluchačům a jejich dotazům a připomínkám, mě by zajímal ještě názor, váš názor na jednu věc. Zatímco v západní Evropě se jim daří nařeďování těch ras, abych tak řekl, tak Češi byli vždycky takový jakoby konzervativnější. Vždycky byli spíš takovej odtažitější k těm cizincům a k těm svazkům. Samozřejmě až na určitý okruh lidí, kteří tím byli oslněni. Jak vy vidíte, pane doktore, tu snahu o naředění evropského obyvatelstva u nás v České republice těmi migranty? Má to tady šanci, anebo to tady šanci nemá? Já bych se rád mýlil, ale já se obávám, že v tuto chvíli jdeme po naprosto stejné cestě jako západní Evropa, jenom s určitým zpožděním. Protože ono u nich, když, nebo takové jinak, v západní Evropě vidíme dva takové modely, jak to probíhalo. Jeden model byly země, které měly nějaké výrazné kolonie a v důsledku nějakých koloniálních událostí nebo válek si museli část těch lidí z kolonií brát k sobě do svých mateřských zemí nebo jim nějak otevřít hranice. To je případ třeba Velké Británie nebo Francie. Ale potom jsou země jako, řekněme, Německo, Švédsko a další, které v zásadě nikdy neměly kolonie a neměly žádný důvod si k sobě brát nějaké významné množství cizinců. A myslím, že na tom Švédsku je to zvlášť markantní, protože do toho Švédska tam ti cizinci nepřicházeli ani za prací. Takže se na ten švédský model můžeme podívat, jak to tam probíhalo. A ono tam probíhalo tak, že ti multikulturalisté, kteří chtěli zničit Švédsko jako národ a jako zemi, tak nejdříve ovládli média, školství, státní správu, vytvořili tam takovou atmosféru, že každý, kdo měl něco proti masové migraci, byl označován za fašistu a byl vyřazován z veřejného života. Potom vytvořili takové podmínky, že ti příchozí se v ničem nemusí přizpůsobit a potom teprve vlastně tu zemi otevřeli té masové migraci. A já se obávám, že to je přesně to, na čem se pracuje tady. Vidíme ty změny ve školství, vidíme, co se děje v médiích, vidíme, že výměna lidí ve státní správě a mezi tím je ten proud těch cizinců, kteří jsou tady usazováni a postupně vidíme, jak to zesiluje, ale myslím, že ten hlavní proud je teprve, že ten hlavní, ne hlavní proud, jako to hlavní vlna, že je teprve před námi. Ale zatím si to nabíháme úplně stejně jako ti Švédové, jenom jdeme po té křivce se zpožděním. Mm-hmm. Takže já pořád mám naději, že se to nestane tak, jak u nich, že ten náš trend se nakonec otočí jinam, a v tuto chvíli, že musím říct, jsme na tom stejně špatně jako oni. Ono všechno bude záležet na náš samotných, ano. A na tom, jak budeme volit naši reprezentaci a jak nás ta naše reprezentace bude zastupovat. Pokud bychom si znova zvolili lidi, kteří tomu jsou naklonění, samozřejmě pod vlivem těch, řekl bych, vlastizrádných mainstreamových médií, pak byste měl pravdu. Pokud by se nám podařilo změnit ten establishment, tak bychom měli určitou šanci. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne, ale přejme si, stejně tak já, jako vy si určitě přejeme, aby ten trend, který vidíme na západ od nás, aby se nám vyhnul. Já bych jenom k tomu s dovolením ještě maličké doplnění. Ono je také si dobré všimnout, že vlastně to zaplavení západní Evropy nebo některých západoevropských zemí migranty až vlastně na úroveň úplného zničení těch zemí nebo nevratné změny obyvatelstva, kde už někdy došlo, to většinou nespůsobili ti zelení nebo ti radikální sluníčkáři. Tam to většinou bylo tak, že tihleti radikálové vyděsili obyvatelstvo, to zvolilo nějaké třeba britské konzervativce nebo německou CDU, tedy strany, které vypadaly tak docela vlastně umírněně a ty to potom realizovaly. To znamená, zdá se mi, že největší hrozbou nejsou takový ti otevření sluníčkáři, ale spíš takový ti politici, kteří jsou v zásadě jako víceméně protimigrační a kteří nemají odvahu to prosazovat. Ano. Tak a máme tady první telefonát, takže dobrý večer, slyšíme se? Haló, slyšíme se? Co se týče budoucího prezidenta,
pan Kmoníček nebo pan Jindrák. Koupí se to chytré hlavičky a bohužel nejsou tak moc známí. Takže to je všecko. Děkuji, na shledanou. Takže my jsme slyšeli jenom konec, ale já jenom musím říct, že já samozřejmě Hynka Kmoníčka znám, ale pane Jindráka vůbec neznám. A to je ten problém, pane Hample, asi co jste o něm říkal, že jo? A já si myslím, že i pan Kmoníček, já ho samozřejmě taky znám a taky souhlasím s tím, že by to byl asi dobrý prezident, ale bojím se, že jeho celková známost je příliš nízká mezi lidmi. Samozřejmě lidé, kteří se zajímají o politiku, tak pana Kmoníčka znají. Ale a pana Jindráka znáte ho? Já ho vůbec neznám, abych se přiznal. Ne. Takže já to mezi nějak spolu mluvím, já mezi tím to jméno brouzdám. Bývalý český diplomat, tak při vší úctě třeba je to dobrý člověk, ale bojím se, že když ho neznáme ani my dva, si to jméno opravdu není příliš známe. Tak to je pravda a to jsme se zajímáme o politiku opravdu dlouhodobě podrobně, takže... Jo, tady to čtu, je to současný ředitel zahraničního odboru kanceláře prezidenta. No, chtělo to někoho známějšího. Chtělo. Tady první SMS-ka. Moc zdravím pana Hampla. Chtěl bych se zeptat, jak vidí další vývoj Rakouska. Vše vypadalo tak nadějně. Rakousko je fašistický stát, kde se pořádá hon na identitáře Martina Selnera za to, že mu střelec z Nového Zélandu poslal dar. Čelí domovním prohlídkám, sledují ho dodávkami s odposlechem a velký zrádce a křivák Hofer, bývalý kandidát na prezidenta, ho ještě pomlouvá, aby se jako Al-Hamás zalíbil prostitutům. Doufám, že toto lid Sorošo Kurcovi spočítá. Díky za názor, Petr z Prahy. Takhle, co se týče Rakouska, tam si myslím, že je dobré si všimnout z toho, že i když tam byly 2 roky svobodní ve vládě, takže během těch 2 let nedošlo k žádnému narušení té struktury vládnutí. To znamená, neziskovky zůstaly stejně silné, jako byly. Univerzity zůstaly stejně radikální, jako byly. Veřejnoprávní média, která tam jsou zrovna tak extremistická, jako v České republice, taky se s nimi nic nestalo. To znamená, že vlastně po těch 2 letech, když tou divnou operací vykopili svobodné z vlády, tak se Rakousko vrátilo o ty 2 roky naspátek bez toho, že by tam vlastně proběhlo něco pozitivního. Já myslím, že to poučení z Rakouska je, pokud by se podařilo získat účast na moci nějaké strany jako SPD nebo nějaké jiné vlastenecké straně, že je strašně důležité, aby od prvního okamžiku opravdu probíhaly celkem radikální změny, aby byla narušena ta základní struktura té multikulturní moci. Pokud se tohle nestane, tak dříve či později dojde k protiútoku a pak bude všechno pokračovat. Samozřejmě, ano, já s tím naprosto souhlasím. My tady neustále voláme, i z politiky se bavíme o tom, že je nutné protlačit něco takového, jako je zákon Fara kvůli neziskovkám, protože je největší svinstvo, podle mého názoru, když nikým nevolené a ze zahraničí placené neziskovky tady de facto diktují politický směr. To je něco příšerného. Není to tak? No, ty neziskovky, ono jich je spousta, ale fakticky všechny jsou navázané na Open Society pana Soroše. Hmm. Tak ty neziskovky se tady fakticky chovají jako okupační správa. Teď oni tady nerespektují zákony, tady prostě chodí, určují, kdo může být na kterém místě, kdo může pracovat na kterém úřadu, fakticky ovládají školství, víceméně téměř řídí školní osnovy, mají obrovský vliv na velké vzdělávací prostředky, hlavně na veřejnoprávní, kde klíčoví redaktoři mají u nich druhé vedlejšáky, zvláště od nich berou peníze. Teď naposled bylo oznámeno, že bylo to Open Society, to už nějaké norské fondy, ale to je taky vlastně jejich pobočka, rozdají českým soudcům a pracovníkům justice 170 milionů za to, že ti tady změní justici tak, jak chce pan Soroš. A to je jedna taková věc za druhou. Opravdu se tady chovají jako okupační zpráva a je naprosto skandální, že to trpí. Ano. On taky, když pan premiér Babiš, když šel do těch voleb posledních, tak tvrdil, že s nima zatočí s těmi neziskovkami. Potom jeho ministryně financí chtěla se s neziskovkám sundat 3,5 miliardy korun do příštího rozpočtu na rok 2020. A byl to takový řev, že od toho rychle odsouvali.
A já si myslím, že je tady, pane Hample, potřeba, opravdu potřeba, aby lidi zvolili takové zástupce, který by s těma neziskovkama zatočili. Protože ano, jinak kterým nebude ten Jeff vadit, který se s tím dokážou vyrovnat. A to konec konců teď to dosáhlo té naprosto absurdní situace, že tu současnou vlnu demonstrací organizují lidé, kteří jsou za to placeni státem a kteří dokonce v ty jiné dny, když se pracuje, sedí na úřadu vlády, sedí s panem Babišem na stejném úřadu, berou od něj peníze v těch různých radách pro rovnost a radách pro to nebo ono, přímo na předsednictvu vlády, on tam s nimi jedná, přijímá jejich návrhy a fakticky všechny akceptuje a zároveň ti stejní lidé proti němu dělají demonstrace. To je paradox. Jeho až absurdního dramatu. Ano. Další SMS-ka. Přeji, pánové, chladný podvečer. Pane Hample, jak moc vás lidé na sociálních sítích napadají? Ptá se Bohumír Gruber z Brna. Tak ono to není tak strašné, ale zase na druhou stranu, já už jsem se naučil před lety, když byl tehdy takový ten pokus o proces proti Martinu Konvičkovi, si všímat toho, že jsou lidé, kteří mě nějak napadnou na té sociální síti, chtějí mě vyprovokovat k tomu, abych jim třeba pak napsal nějakou emotivní reakci, okamžitě si tu obrazovku vyfotí a potom se mě pokusí nějak trestně stíhat nebo zostouzet nebo něco takového. Takže já už s tímhle tím počítám a když vidím, že tam někdo přichází jako jenom, aby rozbíjel debatu nebo aby urážel, tak to čeká okamžitě blokuju, vůbec nediskutuju. Já to dělám, pane doktore, úplně jinak. Já tvrdím, za prvé nečtu diskuze, to zásadně, a za druhé tvrdím, že všichni, kdo chtějí diskutovat, mají na mě mail, můžou mi napsat. A tam samozřejmě píšou lidé, kteří to myslí dobře a i třeba mají jiný názor na některé problematiky, ale tam se diskutovat dá. No a ty, kteří jenom urážejí, no tak ty hodím do spamu a je klid. Tak. A jinak, co se týče ještě těch jako reakcí, ono je docela zajímavé, když občas někdo přijde diskutovat na mou besedu. Ti lidé většinou spíše píšou anonymní dopisy nebo neanonymní dopisy a snaží se dosáhnout zákazů, ale když nedosáhnou toho zákazu, tak občas přijdou diskutovat. A to, co je možná pro nás zarážející, jak strašně špatné znalosti ti lidé mají. Ti lidé opravdu nemají o imigraci, počtech, statistikách, o těch mezinárodních smlouvách, opravdu nemají ani takovou potuchu, jako já bych řekl, jako běžný volič SPD, a často to jsou třeba politologové vzděláním. Hmm. To je podle mě takové jako zajímavé, jak opravdu v té kavárně se ti lidé tak jako navzájem mezi sebou dokážou ujistit, že oni jsou ta honorace a ti lépe smýšlející, ale ty znalosti jsou tak strašně nízké, až neuvěřitelně. Taky jsem se s tím setkal. A druhá věc je, a to jsem se setkal osobně, s tím, že jsem se tady, když se střetl s jedním naším hostem a potom mi jeho známý nebo kamarád, zároveň můj kamarád Jarda Bašta, říkal, no Vladimíre, představ si, že kdyby byl u tebe ve studiu a nebyl po Skypeu, tak by ti ty urážky neřekl, protože ono to je daleko horší to říct do očí. A to je taky právě, pane doktore, ten problém těch, já tomu říkám, to jsou klávesnicoví hrdinové, kteří umí jenom z té anonymity urážet, ale do očí se to poměrně málo lidí odváží. Je to pravda. A on tam kromě toho ještě hraje roli jedna věc. Asi se ten člověk to v podstatě, i když třeba mi tam chce napsat nějakou urážku, tak on to nedělá kvůli mně, já ho tak moc nezajímám. On se chce ukázat před těmi lidmi, kteří jsou třeba jeho nadřízení v té neziskovce nebo před nějakou svou studentskou partou, že tedy umí napsat něco pádného. Takže on to tam napíše, teď všichni ho známí vidí, že mi to napsal a tím je to vlastně pro něj odbyto. Mm-hmm. Fakticky já ho v tom moc nezajímám. Samozřejmě, to je to, jak jste psal ve své knize Prolomení hradeb, snaha nižších elit dostat se mezi ty vyšší elity. Ano, ano, přesně tak, musí se ukázat, musí získat zásluhy, aby jednou dostal dobré místo. Tak a já jsem asi s tím dotazem na prezidenta budoucího píchnu do vosího hnízda, protože tady máme několik SMSek, tak já je začnu číst. Pavel odklad napíše. Dobrý večer, vážení pánové. Můj tip na prezidenta je Benjamin Kuras. Tak pane doktore, si co na Bena tak říkáte? Tak to můžu říct. Souhlasím s tím, že Benjamin Kuras byl výborný prezident, má skvělé názory, výborné vystupování, kultivovaný. A ještě navíc je to můj kamarád, takže bych měl
na hradě kamaráda, to je bylo dobré. Ale bojím se, že taky je tam stejný problém. Nemá prostě zkušenost s vedením kampaní, neumí řídit týmy, protože to vlastně nikdy neměl příležitost dělat. A to jeho jméno, mimo ty vlastenecké kruhy, taky není tak moc známé. Tak přál bych mu to, vlastně i sobě bych to přál, aby tam byl můj kamarád Benjamin Kuras. Ale bojím se, že to nevíde. Já taky, je to náš stálý host. Minulý týden jsme si tady povídali, velice pěkný. Ale mám naprosto stejný názor, tak půjdeme dál. Dobrý večer oběma váženým pánům a zdravím všechny vlastence. Pane Kapale, moc hezky se poslouchá povídání s panem Hamplem a vůbec děkuji za hezký pořad. Přihřeju si polivčičku. Dle mého názoru by nebyl špatným kandidátem na prezidenta pan Jaroslav Bašta či pan senátor Doubrava nebo pan Josef Skála. Mohl by se k těmto jménům vyjádřit pan Hampl? Děkuji. Michal z Havlíčkova Brodu. Takhle. Takže tam by zazněla tři jména. Prosím, připomeňte mi to ještě jednou. Takže první Jaroslav Bašta. Jaroslav Bašta, já si myslím, že přesně to, co jsem teď před chvíli řekl o Benjamin Kurasovi, naprosto úplně dostal bych mohl říct o Jardovi Baštovi. Má na to chování, má na to noblesou, má na to znalostmi, má zkušenosti z diplomacie, ale bojím se konec konců teď jeho volební výsledek teď v posledních teď eurovolbách. Prostě neumí vyhrát tu kampaň, není dost známý mezi širokou veřejností. Bojím se, že to nedopadne. Co se týče pana Doubravy a pana Skály, já pana Doubravu vlastně znám jenom trochu. To, co o něm vím, to je pozitivní, ale nechci se k němu nějak vyjadřovat celkově, protože nemám prostě takovou znalost. A co se týče pana Skály, já i když s ním v mnoha ohledech souhlasím, a myslím si, že projevil v posledních letech velkou statečnost, tak zase na druhou stranu se mi zdá, že tam jsou věci, myslím v jeho postojích, které jsou nevzkousnutelné nejen pro kavárnu. Třeba jeho pohled na Gottwaldovo období, které si myslím, že opravdu prostě to byl brutální teror a že to je něco, i většina komunistů prostě už dneska uznává, že to bylo špatně, tak to podle mě by se nemělo obhajovat. A ano, samozřejmě, když měl nevybranou mezi panem Skálu a nějakým sluníčkářem, nakonec bych tedy podpořil to pana Skálu, ale myslím si, že to není úplně nejvhodnější kandidát. Tak jestli můžete, můžu, tak já se k tomu vyjádřím taky. Všechna tři jména jsou mi kamarádi, takže bych tam měl kamaráda taky. Samozřejmě my jsme tady už mezi přáteli o Jardovi Baštovi hovořili. Ptal jsem se i samotného Jardy a můžu vám, pane doktore, říct jenom jednu věc. Když to slyšela jeho žena, tak řekla, jdi s tím někam. Ať už má taky klid, teď už není i mladší. Takže pan senátor Doubrava, na toho jsem se ptal, když jsem se s ním bavil na našem setkání, tak ten by do toho taky nešel, jak mi řekl. No a Pepa Skála. Pepa Skála je velmi vzdělaný, velmi fundovaný člověk, který by se prezidentské, má velmi dobré zkušenosti s řízením velkých celků. Málo kdo to ví, ale Pepa Skála byl šéfem mezinárodního studentského hnutí, jehož členové, a řídil to řadu let, se počítali asi na 150 milionů z celého světa. On to všechno jako dirigoval, ty jednotlivé země a ty jednotlivé svazy, a šlo mu to. Ale přesně jak říkáte, pane Hample, zaprvé tam má stigma té politické příslušnosti, a za druhé jsou tam některé názory, i když je to můj kamarád velice dobrý, tak se kterými taky se díky své minulosti za minulého režimu, a zkušenosti s minulým režimem, se kterými taky souhlasit nemůžu. Mám na mysli nejenom Gottwaldovskou éru, ale mám na mysli potom i dobu normalizace a pochartistickou cestu, co se dělo. Takže prověrky a tak dále. Takže to by bylo asi ode mě k tomu. Vemu další otázku. Moc zdravím, vážené rádio. Jediný kandidát na prezidenta pro normální lid je Okamura. Nikdo jiný tady není. S pozdravem, Vladimír ze Zábřehu. Tak, pane doktore, co na tom je Okamuru? Já mám pocit, že mám jednu odpověď a tu můžu recyklovat neustále. Ano, ano. Má vystupování, umí nosit oblek, pěkný projev, výborné názory, ale já se bojím, že nedokáže vyhrát kampaň. Že
česká veřejnost prostě bude proti němu tak jako mu nenakloněna. Jo, že ono jedna věc je dostat stranu do parlamentu z 10-15% hlasů, druhá věc je získat těch 51%. A bojím se, že by se proti němu spojili úplně všichni. Úplně všichni. Já bych ještě k tomu, co jste dodal, tak je to člověk, který perfektně drží slovo. To by mě nikdy se nestalo, aby neplatilo to, co neslíbil. A s kamarádím se s ním, znám se s ním 5 let, ani jednou jedinkrát, ale i s ním jsem se o tom bavil a říkal jsem mu, Tomio, nemáš v České republice šanci. V České republice musí být prezidentem Čech. Nemáš šanci. Já si myslím, že on, jeho šance by byla spíše v tom, z té sněmovně, a vůbec by mi nevadilo, kdyby uspěli ve volbách tak, že by se stal premiérem. To by mi nevadilo. Ale mě by teda nevadilo ani být prezidentem, protože kdo by si nechtěl tykat s prezidentem, že? Ale myslím si, že taky nemá šanci. Ale tak by to i dávalo smysl, protože zdá se, že v Čechách je spíše to tak nastaveno, že člověk je nejdříve ministrem, předsedou vlády a pak prezidentem. Takže kdyby třeba v příští vládě byl Tomio Okamura ministrem vnitra, tak možná by to byl výchozí bod k tomu, aby jednou v budoucnu byl prezidentem. Ano, také ano, se to dá říct. Tady máme dobrý večer, pane Kapela, pane Hample. Chci se zeptat vás obou, jak vidíte šance a schopnosti na funkci příštího prezidenta Václava Klause mladšího. Děkuji, Eva Stišnova. Ale my jsme se o tom právě bavili, o Václavu Klause. Já to nemůžu zopakovat, zopakujte, myslím si, že by to byl dobrý prezident. Byl by to dobrý prezident asi. Tak, další dotaz. Vydržte, je to delší. Krásný večer, pánové. S tím, že je na úřad jako podezřelý oznámen i pan Jakl, to není žádná tragédie. Vlastně bych postupoval stejně. Pan Jakl se dostaví s lékařskou zprávou na úřad, která popisuje jeho zranění. Druhá strana takovou zprávu nejspíše nemá. Druhá strana se i v novinách přiznala, že pana Jakla nazvala kriplem, již to je přestupek. Pan Jakl nic takového nepřiznal. Co se dělo ve vlaku, teda v metru, je tvrzení proti tvrzení. Co se odehrálo na nástupišti, je nejspíše zaznamenáno na kamerovém systému. Sadil bych se, že pokutu zaplatí jen druhá strana. Pokud to tak bude, může ji pan Jakl oznámit, obvinit asi z nepravdivého obvinění z přestupku. Ve středu klidně dejte panu Jaklovi mé telefonní číslo, píše Jiří Neuberg. Pane Neuberku, díky za dotaz a já to Láďovi Jaklovi, to vaše telefonní číslo rád dám. Tak pane doktore, prosím. Já asi k tomu nemám moc co říct. Já neznám detaily toho, jak se řeší přestupkové řízení a komu se dává za pravdu. Jenom si myslím, že každý člověk, který si o tom zjistil alespoň základní věci, tak tady je na jednu stranu ten Ladislav Jakl, 60-letý hudebník, který necvičí, není v moc dobré fyzické kondici, nikdy se nepral, za celý život nemá žádnou stopu nebo známku, že by se sebeméně choval násilně. A o tomhletom člověku se tedy teď tvrdí, že měl napadnout nějakého mladého urostlého kluka. To je tak úplně absurdní, že podle mě to úplně jako uráží inteligenci nejen těch vyšetřujících lidí, ale všech, kdo to čtou. A také si všimněte, že ty noviny, které to přetiskly, ty všechny patří panu Bakalovi. Ano, panu Bakalovi. To je v podstatě stejné, jako když někde v těch 30. letech zmlátili Žida a potom časopis Arijský boj vydal, že ho nezmlátili. No, tak to nemá žádnou hodnotu. A nebo Der Stürmer Julia Streichera. Přesně tak. Jinak pro vaši informaci děkuji panu Neubergovi. Pan Neuberg je policista, takže ten ví, o čem mluví. Mhm. Tak a zároveň náš dlouholetý posluchač. Zdravím po druhé, Pepa ze severu, a pozdravuji pana super doktora Hampla. A co takhle pan Jiří Kobza podle něj na prezidenta? Ptá se pan Pepa ze severu. Já si myslím, že můžu použít tu odpověď, kterou byl by to dobrý prezident, je malá šance, že by to vyhrál. Malá, no, já si taky myslím. Dobrý večer, pane Hample. Mně připadá, že se Babiš toho Hamáčka bojí. Proč poslouchá takovou pidistranu? Ptá se Ivana. No, to je dobrá otázka. Ale já bych odpověděl proti otázkou. Víte o někom, koho se pan Babiš nebojí? Kromě takových těch podnikatelů, těch maličkých, na které takzvaně zaklekává. Která jako je v neziskovka proti němu vyjala, on ustoupil.
Když mu ze zahraničí zavolají, on ustoupí. Když někde se někdo svolá nějakých pár tisíc lidí na nějaké náměstí, on ustoupí. Když koaliční partner něco chce, on ustoupí. On ustoupí vždycky každému, to je jeho neštěstí. Ano, já jsem si taky říkal, ale proč? Je já premiérem. Si myslím, že takový rys, že je prostě celý život takhle zvyklý jednat, nechodí do přímých konfliktů, spíš to nějak obejít, spíš jít cestou nějakých intrik, nebo to uplatit. On to takhle asi měl i v podnikání a přece už je to starší člověk, to se nedokáže jak snadno se orientovat. A nemůže tam být, že něco pan Hamáček díky své funkci ministra vnitra, kde má přístup k tajným informacím, že na něj něco má v rukávu? No, mohlo by to tak být, ale víte co, jako ono totiž není jenom toho Hamáčka. Kdyby se bál jenom Hamáčka, tak bychom si to mohli myslet. Ale opravdu on opravdu ustupuje každému. A mimochodem, bát se Hamáčka, zní to divně, ale to je ta nejabsurdnější věc na světě. Ne Hamáčka. Ano, osobě Hamáčka. Je zatím měkčí a ubožejší a zbavější než Hamáček. Takže bát se Hamáčka, to je fakt špatně. Já bych řekl, že on se nebojí Hamáčka jako Hamáčka osoby, ale spíš těch, kdo je za ním. Ano. Ale spíš si opravdu myslím, že zatím bude prostě ta mentalita, on je zvyklý se vyhnout týmému konfliktu a ustoupit. Takže i když teď ale tím milion úchylkářům řekl, že ani na pikosekundu neuvažoval o tom, že by na ten jejich nátlak ustoupil a rezignoval na premiérský post. To bylo jediné, co neustoupil. Tak kéž by se to měnilo, kéž by se ta jeho povaha proměňovala do takové větší bojovnosti. Všem by se nám to hodilo. Bylo by to potřeba. Máte pravdu. Další otázka. Dobrý večer, pánové. Většinou říkáte, že starší lidé, důchodci, mají srovnání s minulostí a proto jsou proti současné mediální masáži imunní. V rodině však máme naprosto opačný problém. S manželem jsme Husákovi děti se znechucením a obavami sledujeme současný vývoj. Naproti tomu manželovi rodiče věk přes 70 jsou naprostí fanatici a zastánci současné Evropské unie, agresivně odmítají jakýkoliv argument. Dle nich musí být Evropská unie silná, nejvíc demokratická země je Německo a my jsme úplně blbí. Co na takovou zaslepenost říkáte? Děkuji, Jitka z Havlíčkova Brodu. Tak to je otázka přímo pro vás. Ano, především, když mluvíme o tom, že důchodci jsou třeba jiní než třicátníci a ty Husákovy děti zase, že jsou jiné, tak je dobré si uvědomovat, že mluvíme o jakýchsi statistických tendencích. To znamená, mezi důchodci je statisticky více vlastenců, ale jsou samozřejmě mezi nimi i nějací sluníčkáři, zatímco mezi tou mládeží je více sluníčkářů, ale jsou tam mezi nimi i nějací vlastenci. Takže ono se může stát, že občas na sebe narazí mladý vlastenec a sluníčkář důchodného věku. Jenom se to prostě neděje příliš často. Obráceně je to častější. A co se týče těch debat, tak já bych řekl, ani se o to nepokoušejte, nechte to být, protože tam je problém v tom, ti lidé nemají žádné svoje přesvědčení, které bylo založeno na nějakých argumentech. Kdyby to bylo založeno na argumentech, vy jim to můžete vyvrátit. Ale když je to založeno na tom, že oni to každý den jenom jsou o tom ujišťování v televizi a v nějakých velkých novinách a jenom to opakují z těch novin, tak na to proti tomu žádný argument nepomůže. Takže nechte to být, ono je všeho do času. Já si myslím, že až jednou se složí ten propagandistický aparát a on dříve či později se to nějak porouchá, konec konců možná, že v české televizi ta změna bude rychleji, než si myslíme, tak my věříte, že i tihleti lidé potom téměř okamžitě změní smýšlení. Ano, je tady hodně, jestli se k tomu můžu vyjádřit já. Já jsem se tady bavil s jednou podobně smýšlející paní, která je ještě starší než já, a ta říká, ale ono to není tak, jak říkáš, ono to je přesně opačně. A já říkám, a jak to víš? No, říkali to v televizi. Ano. Rozumíte? Takže to jsou lidé, kteří nemají, tak já to teďka nechci urážet, ale nemají rozhled. Nemají pravděpodobně vyšší úroveň vzdělání, která ta úroveň vzdělání
předpokládá snahu získání si informací co nejvíc jinými cestami než pouze z jednoho zdroje. A pokud tito starší lidé přes 70 jsou ti, kteří odjakživa věřili televizi a novinám, tak se na stará kolena nemění. Ale správně říkáte, pane doktore, většina těch opravdu rozumných důchodců má možnost srovnání a bojí se budoucnosti takové, jaká se nám tady rýsuje. A já bych dokonce možná ani řekl, že ti lidé o tom tak vůbec nepřemýšlejí, že to není, že by se toho tolik báli. Oni prostě si v té televizi prostě poslechnou ujištění, je to takové, takže ano, odfajfkuju si to, jsem na správné straně a to mi stačí, hlouběji se o to nebudu zajímat a nechám to být a pak tu energii věnují třeba svým koníčkům nebo něčemu takovému. Takový lidé prostě jsou, nedá se s tím nic dělat, ale já myslím, že se na ně asi vlastně ani nemůžeme nějak zlobit. Ne, prostě, ne, nemá. Ale až to začne říkat něco jiného, oni taky to svoje myšlení otočí. Je to přesně tak. Je potřeba, aby ta veřejnoprávní televize konečně začala dělat veřejnoprávní činnost a nebyla tam jenom propagandistickou troubou určitého směru naší politické scény. No. A kdo ví, možná, že ta poslední vlna demonstrací bude k tomuhle tomu docela užitečná, že pan Babiš už konečně přestane tu Českou televizi držet. Ano, jsem taky zvědavý. Navíc, co říkáte tomu, že pan ředitel si dal, nebo mu byla odsouhlasena odměna ve výši 2,42 milionu korun. No tak, co na to můžu říct, to je o téhleté odměně, to je o tom platu v řádu stovek tisíc, ale především je to o tom, že z České televize se ztratilo za poslední roky vlastně majetek v hodnotě nějakých téměř 5 miliard korun. A nikdo neví kam. Ano. Takže tady se řeší nějaká dotace vrácená za 50 milionů. Já tomu rozumím jako těch 50 milionů. Já jsem v životě neviděl 50 milionů, ale že pro mnoho lidí, včetně mě, to je obrovská částka, ale vedle toho pak tady zmizí 5 miliard České televize a nikdo to neřeší. Takže ano, je to strašlivé. Všechno, co si je poslední věc spojeno s Českou televizí, je strašlivé. Je to strašlivé, ano. Další tip na prezidenta. A co takhle Soukup? Všechny ženské by ho volili. Zdraví Bára. Tak já nevím, jestli všechny ženské, to asi paní posluchačka ví lépe. Já paradoxně řeknu, že pro mě pan Soukup v téhle chvíli je někdo, kdo je sympatický, ale kdo není dostatečně vyprofilovaný, protože on v těch pořadech má stanoviska k určitým věcem, s těmi asi všichni souhlasíme, ale je mnoho věcí, o kterých neznáme jeho stanoviska a já bych řekl, také nevíme, jestli by dokázal vést kampaň, nevíme, jestli by dokázal vést stranu, nevíme, jak by si počínal v těch televizních diskuzích, kde měl proti sobě opravdu silné oponenty. On už kdysi se pokoušel s nějakou politickou stranou do politiky, to se moc nepovedlo. Se zelenými. Ano, s těmi zelenými, nebo demokratická strana zelených. Ano, ano. A potom teď tady měl tu, jako teď nějakou novou stranu, že vlastně asi před půl rokem, to taky zdá se, že vypadá dostracena, takže jako asi se na mě nebude zlobit, kdybych řekl, že v tuto chvíli mu nelze důvěřovat, že je dost politicky zkušený a šikovný, aby vyhrál kampaň. A já bych dodal ještě jednu věc, že na funkci prezidenta by měl být člověk opravdu, který je vykovaný z politických půtek, to znamená politik. A ne člověk, který by tam přišel třeba u Drahoše z akademické půdy, u pana Soukupa z mediální sféry. Já bych tam viděl lidi, kteří opravdu jsou v politice a umí se v té politice pohybovat. Takhle by to vidím ze svého pohledu tedy. Tak další. Jo, já si hodím souhlasím. Další večer, večer. Dobrý večer, pánové, děkuji za skvělý pořad. Mého na kandidáta na prezidenta zná snad každý. Jiří Ovčáček, co říkáte? Jana Zemánková. Já k tomuhle to můžu říct jenom to, že já pana Ovčáčka znám jako mluvčího prezidenta Zemana, znám ho jako vynikajícího mluvčího, pokládám ho za perfektního profesionála v tom, co dělá, ale nevím o něm nic jiného. Takže nevím, jestli byl dobrý prezident, protože na prezidenta je docela potřebí spousty dalších vlastností. Možná, že je má, možná, že ne, já nevím. Já taky ne. Já si taky neumím představit
pana Ovčáčka, i když vím, že je mluvčí prezidenta, bojuje za něj jako lev. Nevím. A další tip. Co takhle Karel Gott? To by byla volební účast. A Kája je a byl vždycky s námi. Tady si myslím, že je věk. A druhá věc, jestli má vůbec chuť do něčeho takového? Ne, nemá. Já jsem četl takový ještě před asi 2 lety, kdy to bylo před tou atakou rakoviny a ptali se ho a on řekl, že vůbec nemá ambice jít do politiky. No tak pak není co řešit. Není co řešit. Další. Dobrý večer, pánové. Navrhl dnes někdo na prezidenta pana Hampla? Mně by se také líbil. S pozdravem, Pavel Řezníček. Tak popravdě řečeno, jako si dokážu sebe představit v budoucnu v různých rolích, ale já si zrovna ta prezidentská, ale tak to je jedno, tak i kdybych řekl sám o sobě, že bych byl dobrý prezident, můžu se tady vytahovat, stejně neumím vyhrát kampaň. Takže je to úplně nesmyslné. A myslím, že moje role je spíše role jako spisovatele, komentátora, toho, kdo jezdí na besedy. Takhle mi to vyhovuje naprosto. Halo, slyšíme se? Tady. Už se slyšíme? Já vás slyším. Já vás taky. Jo, takže já to jenom zopakuju. Prostě ta představa, že bych já mohl být prezidentem, je absurdní. Možná, že za 20 let bude situace jiná, ale v tuto chvíli to absurdní je a vůbec má smysl to komentovat. Já taky si vidím vaši úlohu úplně někde jinde, než na prezidenta. Protože on, co si budeme povídat, pane Hample, on pan prezident má poměrně dost malé pravomoci, když to tak vememe. Dobře. Tak tady se nám ozval zase pan Jiří Neuberg. Ta víra v mainstream pramení i z touhy po pocitu bezpečí. Je snažší si říci, pan Kapal se plete, než se přiznat, že svět je mnohem složitější, než se zdá, píše Jiří Neuberg. A typuje si na prezidenta Lenku Procházkovou. Co vy na to říká? Já bych asi k tomu řekl to, co bylo v tom předchozím. Ano, Lenka Procházková by s vysokou pravděpodobností byla výborná prezidentka. Mám za to, že nedokáže vyhrát kampaň. A navíc, my jsme se o tom s Lenkou bavili zrovna minulý týden ve středu a Lenka říkala, já bych to ani nikdy nevzala. Protože já jsem spisovatelka a vidím svůj životní úděl jako spisovatelku a ne jako aktivistku a ne jako političku z povolání. Takže asi takhle to máme od Lenky přímo. Tak další otázka. Všimli jste si, pánové, že nikdo zatím nenavrhuje ženu? A to je dobré, píše Ivana. Tak já myslím, že tady padla nějaká ženská jména. To byla jen jedno jméno. Vytázková, padla tady Lenka Procházková. Ano. Já kdybych se tak měl rozlížet po těch výrazných ženách tady v České republice, tak bych možná ještě doplnil paní doktorku Danielu Kovářovou. Ale myslím si, že žádná z nich není v tuto chvíli v takové pozici, aby mohla realisticky uvažovat o tom, že vyhraje příští prezidentskou volbu. Víte, teďka se asi na mě budou ženy zlobit. Ale když si vezměte, jak role žen v politice. Vždycky každý říká, ale byly dobré političky, podívejte se na Margaret Thatcherovou. A já říkám, a přesto totálně zničila veřejnou dopravu ve Velké Británii. Totálně. Ta přestala úplně fungovat, protože ji zprivatizovala. A ta se musí dotovat. A nikdo to nedotoval, když to bylo soukromé, a přestala fungovat. Na druhou stranu podívejme se na Terezu May, na její fungování. Podívejme se na Mogheriniovou, to je něco úplně příšerného. Angela Merklová, ta estonská prezidentka, ta se vyloženě obrátila k fašismu. Já se těch žen v politice, abych se vám přiznal, pane Hample, bojím. Oni většinou jsou nevyspytatelné a uvidíme, jak bude chovat se paní Čaputová. I když paní Čaputová je jenom loutka, to, co si budem povídat. Jaký máte názor na fungování žen v politice, ve vrcholné politice? Já bych k tomuhle tomu řekl, teď jako sociolog nebo někdo, kdo se zabývá společenskými vědami, že on skutečně
je nějaký rozdíl mezi mužským a ženským mozkem, který se pak možná může v těch extrémních situacích nějak projevit. Ale také připomínám, že když se mluví o rozdílech mezi mužským a ženským mozkem, že se tím myslí jakýsi průměrný ženský a průměrný mužský mozek. To znamená, že existují ženy, jejichž matematické schopnosti a další nastavení mozku je fakticky mužské. A dokážu si představit, že žena, která má prostě silné racionální myšlení, silný tak na branku, takové ženy jsou. Konec konců tady dneska zazněla nějaká jména, možná, že by někdo z nich byl dobrý prezident nebo dobrá prezidentka, ale není to prostě aktuální záležitost. A asi nemůžeme to uzavírat do budoucna. Jo? Uvidíme, každý člověk si myslím, že má právo být posouzen individuálně. Přesně tak a navíc my jsme tady vedli akademickou debatu a já, když jsem tu otázku pokládal, tak jsem netušil, že to vyvolá takový ohlas, ale zase na druhou stranu, pane doktore, a se musím přiznat, že mi ten ohlas docela není proti mysli, protože to jsou otázky, kterými se musíme zabývat jako vlastenci. Ano, tak mě teď třeba napadá jméno, které tady ještě nezazněl, Jan Keller. Taky by to byl asi dobrý prezident. A těch jmen bychom tady dokázali vygenerovat opravdu velikou spoustu, ale my hledáme osobnost, která s přehledem zvítězí v kampani, která dokáže tu kampaň zorganizovat, dokáže přijít na tu diskuzi a ovládnout prostor a má dostatečné zkušenosti, strategické myšlení a takových není mnoho. Není mnoho. Já jsem si říkal, kdo by byl skvělým prezidentem, pan Mahler, Zdeněk Mahler. Ale bohužel takových lidí se narodí málo a už tady není. Takže musíme hledat dál. Další. Dobrý večer vám, pane Vladimíre a pane Hample. Díky za skvělý pořad. Já bych volil pana generála Blažka, ale Lenka Procházková je taky skvělý typ. S pozdravem a přání hezkého večera přeje Leoš Budský. Takže to jsme o tom hovořili. A pane doktore, ještě tady mám jednu otázku. Pěkný večer. Pánové, myslíte si také, že už nás může zachránit jen nějaká hrozná událost v Evropě, aby se lidé už konečně probrali? Zdraví Michal z Brna. Já mám za to, že hrozná událost v Evropě by nám příliš nepomohla. Že i kdyby se stalo to, že teď, já nevím, někdo, nějaký islámský terorista se odpálí jadernou zbraň a bude milion mrtvých, nebo něco takového hruzostrašného, že v tuto chvíli to mají u nás tak pod kontrolou, že by to stejně ustály. Že by to skončilo jenom s tím, že dostaneme nějaké ujištění, že se budou věci řešit a stejně nebudou. Že by to nestačilo ještě k velké revoluci. Že to, co my potřebujeme, je změnu mocenských poměrů, narušení těch stávajících struktur, otočení možná i ekonomického modelu. To jsou ty věci, které potřebujeme. A nemyslím si, že nějaká jako jedno neštěstí, že by nás k tomu dovedlo. A ono to konec konců vidíte i třeba v západní Evropě, kdy došlo k tam hrozným věcem, teroristické útoky se stovkami mrtvých, ale vždycky to nakonec ta vláda ustála. Ano, vždycky to ustála a tady opravdu je potřeba změna myšlení lidí a hlavně, protože já nejsem příznivec revoluce s Kalašnikovem, jak říkal prezident Zeman, s demokratickými volbama a ne demokratickým Kalašnikovem změnu, ale změna myšlení lidí, aby těch sluníčkářů, těch, jak říkal pan bývalý prokurátor, dneska advokát Kříženecký, 200 tisíc debilů na Sletné, tak aby právě jich bylo co nejméně a aby tady nejdříve došla změna politických sil a potom změna v těch mediálních kruzích a tím pádem změna nahlížení k těm různým neziskovkám. To jsou podle mě, pane Hample, tři základní otázky, které tady před náma stojí. Nebo jsou tady, nebo je to jinak? Ne, já s tím souhlasím a já tady znovu připomenu myšlenku toho zločince, který před 100 a něco lety zničil Rusko, který měl za to, že musí dojít takovým těm věcem zároveň, aby došlo k velké společenské změně. První věc, nespokojenost obyvatelstva. To je to, co vnímáme, co už nějak je, co je možná mohlo být ještě větší, co by mohlo být takové radikalizované v případě toho velkého atentátu. Ale to samo o sobě nestačí.
jak ten Lenin říkal, musí splnit ještě další dvě podmínky. A druhá podmínka je to, že ta vládnoucí třída, vládnoucí vrstva, vládnoucí skupina musí být dostatečně slabá, dostatečně narušená. Dokud to budou držet opravdu pevně v rukou, dokud budou perfektně ovládat média, dokud budou mít dost peněz na ty všechny ziskovkářské věci, no tak pak to prostě udrží. Ano. A ta třetí podmínka, musí být dobrý plán, jak to celé zorganizovat. A teď si myslím, že ani ten plán nemáme. Hmm. Takže nestačilo by, kdyby se stalo nějaké velké neštěstí. Tak tady tip na dobrou ženu v politice, že to byla Golda Majerová, která než byla ministerskou předsedkyní, tak byla ve vládě předchozí označena za jedinou osobu s koulema, píše Pavel Řezníček. Ano, Golda Majerová byla velmi tvrdá vládkyně, nebo premiérka. Já s tím souhlasím, ano. Tak, pane Hample, máme po 21. hodině. Bylo to velmi pěkné povídání. Já vám děkuji, že jste přijal naše pozvání a za nějaký čas se zase ozvu, protože naše pořady nebo naše povídání je hodně, hodně sledované a velice pěkné. Děkuji vám za ně a přeji, ať se vám vše, co děláte, daří. Já moc děkuji, jsem rád, že jsem tady mohl být. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a my si dáme teď písničku, já předám vysílání jinému studiu a myslím si, že má pravdu Jarka, že dokud se zpívá, ještě se neumřelo. Dobrou noc.